povídám, Jakube, pojď sem. No jen hezky pojď, nedělej, že ti uši vypověděli službu. No pojď na kousek řeči a moc se neušklíbej, nebo na tebe houknu, že tě na dosmrti přejde žert a smích a na culení dočista ztratíš chuť. Ale Kačenko, co pak žádný, já se... Žádný ale nechci slyšet. Nemysli si, že mě udindáš svou vyřídilkou. Já si od tebe nenechám nic nabulíkovat. Mě neobalamučíš. Co pak tebe bych někdy dokázal... Abys tak ještě roztruboval, jaká já jsem hubatá. No nic po mně nekoukej. Nedělej nevinátko, netvař se jako svatej utřinos a radši přiznej barvu. Když já nemám tušení, o čem je řeč, Káčo. Podívejme, tak on můj Jakoubek najednou nemá tušení. Náš ovčáček se nedovtípí, neuhádne, jenomže já se nedám nachytat na ty tvý vejmluvy. Já moc dobře vím, jaký ty jsi vypečený ptáček. Kdybys mi dovolila jen slovíčko. Tak já jsem vejřečná. Ještě řekni, že mi jede pusa jako šlejch v jirnici. Roztrup o mě do světa, že tě tou vyřídilkou uháním, že tě chci svejma řečma dokučírovat až k milost pánovi na kancelář, abys mi tam dal slovo, že ti není hamba, Kubo, vykládat o mě takový báchor. Ale já na mou duši, jak tě živ před nikým, ani necek. A kdo na mě dělal cukrkandlový oči? No kdo mi sliboval, že si pro mne přijde u muziky? Jak ti můžu říct o taneckáčo, když mě nikdy nepustíš ke slovu? Cože já že tě... No ne, lidi, podržte mě. Tak já ho chudáka nepustím ke slovu. Kdo není zrovna slepý, vidí, že ze mne se musí každý slovíčko páčit. To ano. Tak já ho prý nenechám vypovídat. To ne. No schválně, honem to napravíme. No pojď se mi svěřit. Proč pak se po tobě dnes už od rána po třetí scháněl milost pánů v dráb? Po mně, že se scháněl? No proč pak asi nakukoval do okýnka tvý pastoušky a špicoval uši u dveří? A říkáš po třetí? Tak honem spust, co si zase proved. Zatoulalo se ti stádo. A nebo si pustil ovce milost pánovi do jeteliny. Povídej honem. Mám to z tebe tahat párem koní. Stačí, když mi chvilku nebudeš skákat do řeči. Já? Vždyť já tě tu celou dobu prosím o slovíčko a ty jen děláš drahoty. Co? Cože? No snad ti nakonec nejsem k smíchu. To bych se mohl opovážit. Co jsi to řekl? Tak já ti snad naháním hrůzu. Ty se mě bojíš. Slyšte lidi tu novinu, světe, zbor se. Lám železo, Kuba prý má strach z ubojí, osamělý ženský. Háři jeden, po tomhle tě už nechci ani vidět. Kam jdeš? Dala jsi mi vale? Tak co bych tu ještě pohledával? Počkej, počkej. Jestli někdo z nás dvou by mohl dělat uražený kukuč, tak jedině já. No hned se vrať. Kubo, slyšíš? Co bude s tou muzikou? Vyvedeš mě do kolečka. Kde pak je mu konec? Paličákovi. Jsou to věci na tom světě. Vždyť povídám, udělá čelem vzad a je pryč, co byste tomu řekla, tetka? Těžko soudit, když jeden není očitým svědkem. Ještě řekněte, že jsem si to vymyslela. No tu no, radši to... mi nalejte kapku kmínky. Na truckáčo nebo na žalost? Kvůli Kubovi se budu trápit. No, je to chlapík k pohledání. A já snad nejsem... Zaplať pambu za ty dary, Káčo. Jen bys neměla být vždycky hned tak hr. S mužským se musí opatrně. Na zajíce se taky nechodí s bubnem. Ale radši mi podejte tu kmínku, šenkýřko. Nepřišla jsem si pro radu, ale pro kapku sladkosti. Tak na tvoje zdraví. Podívejte, kdo to míří do vašeho šenku. Pěkný nadělení. To je mě šenkýřka. Do dveří se šine host a ona lamentuje. Lepší morová rána, než takovej snína, co přijde, vypije půl sklepa, ale jakživ nezaplatí ani krojcor. Tak před ním zavřete dveře. No, a on mě vžene ze vsi, kde pak, kde pak. Hospodo, chystej pohoštění. Ach, to je převzácnej host. Poslušně se klaníme, milosti. Můj hřbet nechte na pokoji, tetka. Tiše, Káčo, nepopichuj. Co bude libo, milost pánovi? Ze všeho nejdřív plná holba piva s takovouhle čepicí. Ano. A pak, až se svlažím, přineseš mi, šenkýřko, něco... na zakousnutí. Ano. Mám čertovskou chuť na šrůdku uzeného. Ano, milost pane. Řekněte, ať se jde horovat do pekla, když má čertovskou chuť. Co pravíš, osobo?
Dvakrát se nekáže, milost pane, ale když dovolíte, povím vám, že jsem Káča a žádná osoba. Řekl bych, že jí nějak moc jede pusa. Radši neposlouchejte, milost pane, tady je pivíčko. Hned přinesu uzení a ty, Káčo, drž jazyk za zuby. Na vašem místě bych tetka radši zatloukla dveře do spíšky pořádným hřebíkem. Povídám, buď sticha, nebo nás obě přivedeš do neštěstí. Pivo jako malvas. Hospodo, repete. Už letím. A co ty ženská na mě civíš jako na zjevení? Hádám, kolik toho asi spořádáte. Třeba soudek v tomhle parnu. Těšte se, šenkýřko, věderko piva, to je 10 zlatek. A třeba milost pán přidá jednu navrch. Ani vindru. Tyhle řeči oplacení nemám rád. A jestli ti to stará nejde pod nos, můžeš si spakovat svých 5 švestek. Vždyť já si nestěžuju, milosti, tuhle je má zpiva. A ty se, Káčo, honem seber a vypadni. Nakonec bude zlá krev jenom kvůli tvý vyřídilce. Pěkná vděčnost. Já vám chci pomoct od pijavice a vy místo poděkování máte pro mě leda houby. Pšt. Abych ti nedal zmalovat záda, hubojedovatá. Vždyť jsem jako pěna, milost pane. Na dílku si račte schovat pro příhodnější osobu. Pro toho tvého nejspíš. Jakýho mýho? Vůbec nevím, o čem je řeč. O Kubovi, který pase moje stáda. On něco proved? Zapřel mi nejpěknější ovci. A 2 jehňata. Ale až ho dopadnu, spočítám mu dráb, kde jakou kůstku v těle. Můžeš to ovčákovi ode mne vyřídit? Nemůžu. Sama nevím, kde zrovna je. Však my si ho vyčíháme. A pak běda mu. Co si proved, milost pánovi, s tou ovcí? Radši mi pověz, jak jsi mě tu našla. Jako bych neznala tvý skrýš. Já myslel, že tě za mnou vedlo milostný srdéčko. To zrovna, za neplechou, co po něm slídí dráb. Nepsem nic nepoctivýho. Odvedl jsem jen ovečku s mladejma do mlází. Bylo mi líto dát jí na pospas panskýmu řezníkovi. Víš, co tě čeká, jestli se ti milost pán dostane na kobylku? Nemáš okventlík víc rozumu než tamhle ten beran, víš, co jsi? Bzučíš jako sršeň. Koukej, abys nedostal žihadlo. Kdyby bylo z lásky plného srdce? No, ona tě přejde legraci, až ti milost pán dá zahrát skočnou. Zatancujem si spolu. Co ty na to? To jsou pořád jenom sliby. Jenže jak je rok dlouhý, ani jednou si mě u muziky nevyved. Nemám čím zaplatit kapelníkovi. Však já bych někde vyštrachala 6. Kdybys přišel a řekl, milá Káčo... Napřed bych musel zakusit, jak umíš bejt milá. Ty poťouchlíku, chceš mi rozbouřit žluč? Nesnad jednou kvůli tobě trefí šlak? A já se tím pádem konečně dostanu ke slovu. Nezačínej, vždyť já jako ta němá tvář. Každá ovečka ve tvým stádě toho nabečí a nabrbentí 100x víc než já. Ovečky, slyšíte jí? Nech ovce na pokoji a mne taky, jen kvůli tobě mě pomlouvají, že jsem hubatá. Já zas o tobě mezi lidma sbírám jen samou chválu. Co? Jaká jsi skromná a plachá. Kde jsi to slyšel? Prý Kačenka je Milius. Cože? Děvenka dobrá jako skýva chleba. Co? Jen kdyby člověk z ní nemusel každý slovíčko mámit. Ty taškáři si potněšili kulišák. Koukejte na ní. Jen po otevře pusu je, jako by kolem začaly rozkvítat růže. Růže. Štěbetat 7 hlásky. Já ti dám růže, já ti dám 7 hlásky. Na mou věru už nevím, jak se ti zavděčit. Nakonec opravdu nezbude, než abych tě při muzice pořádně roztočil. Kubo. Když hezky poprosíš. Já tě mám prosit. Já tebe. Když chceš, abych splnil tvý nejtoužebnější přání. Tak já mám přijít s prosíkem a ty se smiluješ. Lidičky, slyšeli jste? No koukněte na tu ovčáckou mátohu, nohy z olšovýho dřeva. No to by, panečku, byl tanec, to by byl pro mě honor skočit si s pacholkem v odrbaný ovčině. Přestaň se už naparovat, Kubo. Ty bys mohl leda tak pískat kudlu za vraty a ne hejsovat u muziky. Třeba si to ještě rozmyslíš, Kačenko. Než bych tobě řekla o tanec, to si radši strčím do uší koudel, aby neslyšela, až začnou vyhrávat. Radši si nechám nohy svázat, než bych s tebou šla dokola. To je tvý poslední slovo? Jo. A dočista.
pláču, až mi srdce v těle skáče. Sama bych se zatočila, aspoň na trávníku, nemít na hřbetě těch pět křížků. A já, teta. Já vím. Roztočila bych to, až by mi všechny pentle ve vlasech takhle zavlály. Však jsi si uvázala na dva tucty. Kubo, kam pak tak chvátáš? No, jdu kolem, koukám, kapela muzicíruje, ale Káča postává jako dřevěná štátuje. Taky jsi přišel zatancovat. Víš, co se říká? Bez peněz do hospody neles. Možná by se našla jedna, co by ti podstrčila zlatku pro muzikanty. Ty snad víš o takový dobrý duši. I holbu piva by ti přinesla. Ne. Kapelníkovi poručila, jakou spustit. Jo. Ty bys jen tancoval. Jenže podle tvý noty. Až do bílýho rána. To já se radši natáhnu pod hrušku za humna. Čerta by tě vzal. Co by se mnou dělal? S tebou by si užil stokrát víc. Když já bych tancovala, až je mi do breku. Mládenci, který z vás skáče, pořádně provětrá faldy, dostane más piva. Honzíku, Petře, Vašku, tak co si dáte zahrát? Kvapík anebo polku? Nikdo se nemá k dílu. Vidíš to sama. Ty bys, Kubo, nešel. Snad by ses nezahodila s pacholkem v odraný ovčině. Kožíšek zahoď, však se zahřejeme. Já tak pískat kudlu za vraty a ne hejsovat u muziky. Jakubku, pojď, dokud vyhrávají. Nohy mám z olšovýho dřeva, to by, panečku, byl tanec. Radši si dej koudel do uší, abys neslyšela, jak vyhrávají. To je tvý poslední slovo. Tvoje, Káčo, tvoje. Poslední slovo přece musíš mít vždycky ty. Když nechceš, on se najde jiný. A to ti povídám. Dneska se vytancuju, kdybych měla jít do kola třeba se samým čertem. Dobré odpoledne. Vespolek. Safra, porte nějaký vzácný dočista neznámý host. Přineste mi vrchovatý tuplák, šenkýřko. A skleničku něčeho sladkého. Pro tu roztomilou pannu. To jako pro mne? Je tu snad ještě jedna taková, jako ty? To teda ne, v celém kraji. Tak co? Děvče milé, připijem si spolu? Slyšíš to, Kubo? Říká mi děvče milé. Jak pak se jmenuješ? Káča, vzácný pane. Na tvé zdraví, Káčo. Ať vám slouží urozenosti. Páni muzikanti, vemte instrumenty a zahrajte nám Káčinu z nejmilejší písničku. Zatancuješ si se mnou? A jak ráda, ať se na nás kouká celá ves. Tak šumaři, S a jedem! Řekni, kdybych tě vytáčel moc rychle. To já mám nejradši, když se mi stance až točí hlava. Můžem čerstvějc, kolik vydržíš? Takový blaho jsem jak živa neskusila, pane lesní. Proč pak si myslíš, že jsem fos? Máte lesácký klobouček s pírkem a osmahlý tvář, jako byste celý dny chodil po kopcích. Nelíbím se ti snad. Co vás napadá, takový černý kudrnáč, to je přesně podle mýho gusta. Kam se na vás hrabe nějaký ovčák? A tancuje se mě s váma jako v ráji. No, tohle ohavný slovo podruhé nepouštěj z pusy. Jak tě živ jsem neměla takovýho tanečníka, vždyť my se dočista vznášíme, pane Hajne. To jsem rád, že jsem se ti strefil do noty. Až do skonání bych takhle tančila. Víte co? Přidejte ještě muzikantům šesták, jinak za chvilku začnou skládat partesy. Přidám, aspoň si trochu vydechnu po tom rejdováku. Káčo, netroufáš si až moc. Na tvým místě by se mi ten chlapík tolik nezamlouval. S takovým tanečníkem bych si dala kvapík třeba až do pekla. Je to divnej pán, černej. A z levý nohavice na místo holinky mu čouhá kopyto. A co ještě? Rohy a čertovská voháňka. Všichni do jednoho mi ho závidíte. Máš zlost, že z ostrouhá. Káčo, pošli ho k vodě, dokud je čas. Zlost nepošlu. Tobě na truc se ho budu držet. Radši nám uhni z cesty.
Na slovíčko, pane uhlíř, nebo co jste zač? Co pak bys chtěl? Dát vám dobrou radu. Pozor na káču, je to ženská jak řemen. S tou já si poradím jako nic. Kdybyste se jí přece nemohl zbavit, zarejdujte s ní tamhle k rybníku na kraji vesnice. Děkuju za radu, ovčáku, ale nebude jí třeba. Prý nám zahrajou už jenom na rozloučenou. Tak honem dokola, můj milý pane Forste. Kapku pomalej, skačenko, aby se se mnou nemotal svět. Proč pak mě rejdujete ze šenkovny ven? Na trávníku nám nebude tolik horko. Tančila bych s váma třeba do soudního dne. Nic ti nebrání, pojď se mnou. Užiješ si tance do omrzení. A kam je to s váma? Chyť se mě okolo krku a uvidíš. Hrome, ty umíš stisknout, až praskají žebra. Hnedle si mi vyrazila dech. Řekl jste si o to. Vyskoč mi na záda. A hop. A ve chvíli jsme doma. Tak pohyb, pohyb, pane Hajnej. Minula pěkně dlouhá chvíle a pořád nic nevidím. Nech mě chvilku vydechnout. Klobouček nosí jako panský lovčí a plouhá se jako vejminkář. Nemůžu popadnout dech. Vždyť jsme ještě ani nezačali s tím slibovaným tancováním, kacafírku. No před mě pust. Kde pak, chytráku? Jak pak můžem spolu tancovat, když na mě sedíš jako vosa na cukrlátku? Pust se mě, aspoň na chvilku. To tak, pustím a víckrát neuvidím. Jestli si nedáš říct po dobrém, tak tě vyválím v mravništi. Jen se nekasej, nebo ti nasadím uzdu. Oj, kačo, pust. Kde pak? Ženská se tanečníka musí držet jako klíště. Co z toho pojde? Takhle schvácený překročit pekelný práh. Já koukám a nevěřím svým očím. Ty s tou ženskou smlouváš jako na jarmarku. Jsi pekelníka nebo hokinář? Co je to za mrzouta? Buď ticha. To je sám náš nejvyšší. Kam by se takhle poděl pekelný majestát? Pojď blíž, ty čertovský utřinose, ať vidím tvoji ostudu zblízka. Vaším službám, pane Belzebub. Proč se tak rozčiluje, dědek? Poručil jsem, aby ke mně přišel můj čert a ne soumar s bábou na zádech. To je ale poděs. Kruci písek! Jsi raraš nebo balach? Chci říct, tažný kůň. Prosím, když ona se mě prosím nechce pustit, můj pane. Snad si ještě umíš poradit s jednou treperendou. Pomalu, staříku, pomalu. Jestli já jsem treperenda, tak vy jste plesnivej pahejl. Ty bábu princ Metálová. Vy se s ní nehádejte, milosti, to není ženská, ale učiněnej satán. A ty si potrlý hňup. Přivandruješ mi domů s čerticí na zádech. Z začátku se na mě usmívala jako Milius, že já neposlech toho ovčáka. Ach, můj ctěný pane, na vás třeba dá víc než na mě. A když na ní spustíte hromy a blesky, třeba se mě pustí. Začneme pro jistotu diplomaticky. Milá kačenko, já tě u nás srdečně vítám. S otevřenou náručí podívej. Pust čerta a pojď obejmout mě. Že vám není hamba, starý pane. Přece nebudeš bloumat po pekle na zádech mého podřízeného. Proč by ne? Já mám pohodlí a on si časem zvykne. Kdybys ho laskavě pustila, vynáradil bych ti to jinak. Na vaše sliby já nic nedám. Ten mi taky nasliboval, jak prý budeme spolu tancovat od jara do podzimku a zatím tu jenom trajdáme z jednoho zakouřeného sklepa do druhého. Chápu tě, kačenko. Některé sliby se mají někdy plnit. Jenomže tohle je peklo a ne hospoda na trlování. Máme tu jinou práci a já tě naposledy důtklivě žádám, abys měla rozum a dohodla se po dobrém. A co když nebudu chtít?
tak udělám takovou paseku, že jsi to co živa neviděla. Jeden dělá, že je hajnej, druhý se zaskasá jako drvoště. Však on tě přejde smích. Jsem celá žádostivá. Vychrlím na tebe plameny, že se ti vlasí na hlavě zježí hrůzou. Pořád jenom slibování, ale skutek utek. Jste zrovna takovej cinta, jako je tuhle můj Polesnej. Dobrá. Žebráš si opeklo, budeš ho mít. Donrvetrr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 r
nalejte na pánev olej, připravte trojzubec na obracení, tady tu osobu mi osmažíte jako jitrnici. Kdyby takhle měla vyvádět každá ženská při zatápění. A já tě naposledy vyzývám, aby spustila mého služebníka a okamžitě se pakovala. Jinak se budeš na olej škvizit jako fašírka. Tak, pustíš ho? Nepustím. Mně z té ženské trefí šlak. No, a to vám nesedí na zádech jako mě. Co s ní budem dělat, pane Belzebub? No, tak já ti povím, co. Nařizuju, abys okamžitě opustil pekelné území a vrátil se skáčou zpátky na zem. Do pekla nepatří, protože se neumí bát. A to jí mám pořád tahat na zádech? Leda byste se dohodli, že se chvílema budete střídat osle. Koukej vypadnout a v cukuletu se jí zbavit. Do úplňku, ať si zpátky u raportu před mým trůnem. Jo. A za to, jak jsi pokazil renomé touhle driáčnicí, musíš odvést jinou práci. Tam, co poneseš káču, vládne starý milost pán kníže. Porozlídni se, jestli už není zralý pro naši kotelnu. Milosti, já vám ho naservíruju, že bude celý peklo kulit oči. Jenom zas neproved nějakou nejapnost ze samé horlivosti. Pamatuj si, hlavu máš na přemýšlení a ne jako věšák na rohy. Když jsem z té ženské uondaný, že nemůžu popadnout dech, natož si vymýšlet čertovské finty. Aspoň si budeš příště pamatovat, že hříšnou duši máš nad pěšky a ne vláčet na zádech. Tak, poklusem, trdlo. Tak jo. Kvůli tobě jsem si nejspíš uhnal záduchu. Netlaď se k muzice, když máš slabý dech. Proč pak se mnou rejduješ k rybníku? Ale jen tak. Prosím tě. Káčo, slituj se nade mnou. Už se mi dělají mžitky. Teď hekáš, ale v hospodě to bylo medových řečí. Konec. Dál ani krok. Vstávej, mám vzít koště. Nemůžu. Se mnou je amen. Už mám i vidiny. Ze všech stran mě obklíčily jakési čtvernohé potvory. Vždyť jsou to Kubovi ovce, Moučko. Postav se trochu do figury, ať mi před ním neděláš ostudu. Kdo pak to bloumá pomezi? Snad ne kača. Na Moutě, kde se tu bereš? Čert s tebou nemohl trefit do pekelný díry. Leď si ovcí, aby se ti nezaběhli do jetele. Snad se spolu aspoň přivítáme, ne? A co ty, chlupáči, proč se obracíš zády? Je kopku ušlej. A nezačal ti dokonce pelichat? Však ty bys taky vypadal jinak. Nosit celý čas na zádech káču. Já tě varoval, roha nerohatej. Však si ho zas vyfešáju. Napřed bys měla sebe, Kačenko. Taky ti to vandrování nepřidalo na kráse. Co to plácáš? Kde mám zrcátko? Kde jsme ho vytřásli, ty moulo? Jo. Podívej se do tůně. A tuhle máš, co mi zbylo z hřebínku. Lepší než nic. Pohlídej mi ho zatím, aby neutek, Jakube. Pro všechno na světě, ovčáku, poraď, jak se jí zbavit. A koho jako? Zachraň mě před káčou. Nechtěl bych to zadarmo. Však by to taky nebyla lehká práce. Zaplatil bys hotovejma? Peníze nemám, ale mohl bych ti vyplnit nějaké přání. No, když já zrovna teď žádný nemám. No, já bych ti ho splnil i pozdějc. Koukni, už se vrací. Dám ti, co budeš chtít, jen mi od ní pomoct. Tak hele, drž se hezky stranou a poslouchej, co já skáču. A pak, až ji ponesu tamhle na hráz rybníka, vem do zaječích a počkej na kraji lesa. Ale zadarmo to nebude. Udělám ti, co si vzpomeneš. A teď uhni, káče, z cesty. Zkusím ji přivíst na jiný myšlenky.
Kde pak je ten můj chundeláč, Kubo? Nechci ti nic rozmlouvat, Kačenko. Ale tenhle už toho moc nenatancuje. Co kdyby se ohlídla po jiným tanečníkovi? Neřek bys mi, kde? No, jeden stojí před tebou. To jako ty? A co tví olšový nohy? Dneska mi jen hrajou, jako by si rádi skočili. A ve vsi se zrovna chystá muzika. A co když mi jen maluješ straky na vrbě? Jestli nechceš věřit, to je pak těžká domluv. Doopravdy mě vytancuješ. Že roztrháš podrážky. A co za to? Nic, Kačenko, pranic. A to je mi právě divný. Že si chci skočit s děvčetem, co mi dávno padlo do oka. Vždyť nás celá ves už dává dohromady. Ale běda, jestli mě ošidíš. Žádný strachy. Jen si hodím kožich přes ramena, ty mi hupneš na záda, aby ses nebála, že vezmu do zaječích a pomaštírujeme spolu kolem rybníka. Tak jo. Ty ale hřeješ do zad, jako kamínka. A k tomu ten kožíšek... Pořád se ti smyká. Je to už jen kousek, drž se, co máš síly. Nemůžu, Kubo, kožich se ti svlíká, přidrž ho, nebo slítnu do rybníka. No a co, padneš do bláta, jako do peřin. Ty šizuňku, ty podvodníku. Nepovykuj, ještě se ti lidi vysmějou, že Káča neví, co dřív, jestli pekelnej žár nebo studenou lázeň. Tak tohle ti, Kubo, nedaruju. Tak co, ovčáku, jak si dopad? Káči se nemusíš bát. Jejda, to se mi ulevilo. Tak co jsem dlužen, máš už nějaké přání? Doteďka mě nic nenapadlo. Oh, chyba. Kamaráde, já nemůžu čekat, až se ti rozsvítí. Musím ještě na zámek. Co tam? Podívat se na zoubek vašemu milost pánovi. Docela milá novina. Ale poslyš, pekelníku, nebylo by rozumnější, kdybys ho jen postrašil? Aby lidem vrátil, co z nich vydřel? Takhle ho odneseš, jenže jeho dědic bude stejný, Kvítko, ne-li horší. To nejde. Mám v pekle pošramocenou pověst a musím si ji honem napravit. Škoda. Ale jedno mi udělej kvůli. Jdi na zámek až za chvíli, abych si mohl předtím s naším milost pánem v klidu popovídat. Poslyš, ty darebo, co je moc, to je moc, troufnout si na zámek zrovna, když tě všude schání dráb a ještě mi do očí tvrdit, že se pro mě chystá přijít. Čert, víš, co bys zasloužil? Přinejmenším dobrý slovo, anebo štědrou vejslužku. Dostaneš ji. 25 holí na zadek. Já myslel, že mi položíte na dlaň dukát jako housátko do kukaně. Za tyhle drby? Za ty klevety? Jen abyste se, milost pane, jednou nedivil. Jednou? Ještě dnes? Zrovna vyšel úplněk. Tak se můžeme vydat rovnou na cestu. Počkat. Človíčku, co si vlastně zač? Žádný človíček. Čert. Co? Jako poleno. Cože? Co to blekotá? Už jo, milost pane. Přišel si pro vás pekelník. Chceš si šáhnout na mý růžky? Nebo přivonět k mý úzený kůži? Dej pokoj s tou bláznivou maškarádou. Jo tak, ty to chceš mít se vší parádou. Tak, strejdo, a jdeme. On je to doopravdy pro pána. Ovčáku, pomoz, přece mě nenecháš na pospas peklu. Kuba už do toho nemá co mluvit. Nespěchej tak moc, chlupáči. Já si vezmu milost pána do kouta a kapku s ním poklábosím. Ale jen na chvilku, mám velice na kvalt. Proč si mě chce odnést?
Vždyť vám to lidi prorokovali už dávno. Nikomu jsem neublížil, Jakoubku. Ne, nechte se vysmát. Každý děcko, ba i čertiskoví, že si zasloužíte pořádně zatopit pod pekelným kotlem. A nemohl bych to ještě napravit. Prosím tě, Kubo, pomoz mi z brindy. No, zkusit bych to mohl. A co vy za to? Dal bych dukát. Jejda, celý nebo půl? 10. No ne. Chceš stovku? Tak šťastnou cestu do pekla. Dobrá, dám celou tisícovku, ale víc ani groš. Milost, pane, s tímhle troškařením by to nešlo. Musel byste lidem vrátit, co jste na nich vydřel, za celý čas. Ale to je všecko moje mění. Tak vám přeju šťastný vandr do teplejších krajin. Ne! Neroztřásli se vám kapku kolena? Jo. Chlopáči, budeš si ho muset vzít na záda. Tvoj! A někdy by byl ze zlata, s taháním na zádech mám svý zkušenosti. Však on poskočí, až ho uvážu na řetěz. Tak pojď, ty starý vidři duchu. Ne, nesahej na mě, ovčáku, prosím tě. Udělám, co budeš chtít, jen prosím tě, zašeň toho pekelníka. Ale řeknu mu, ať počká za dveřma. Kdybyste mě chtěl obalamutit, ve chvilce je zpátky. Pojď do předsíně, huňáči, musím tě oznámit důležitou věc. To jsme si nedomluvili, že mě budeš komandovat? Dej si říct, chlupáči, nech staříka na pokoji. Já si ho ohlídám, aby nevyváděl čertoviny. No, viděl jsi, že má pořádně nahnáno. Jako ty, když jsi měl na hřbetě káču. To mi nepřipomínej. Tak jak to teda vyvedeme? Už jsem řekl, milost pán jde se mnou, protože si musím v pekle napravit reputaci. Uhni mi z cesty. A když neuhnu? Roztrhám tě na tisíc kousků, anebo vás odnesu oba. Roma peklo na tebe. Tiše. Neslyším kvůli tvýmu rámusu jediný slovo. Jaké slovo? Vždyť nikdo nic neřekl. Jak pak ne? Prosím tě. Dole. Pod zámkem. Dej si pracku takhle k uchu. Poznáváš ten povědomý ženský hlas? Láteří a hrozí. Už ji slyšíš? Kde pak? Jen takové jako šumění. To je křiku. Jako by se šlo do útoku. Ta panečku řádí, jen ji poslouchej. Kam pak se přede mnou schoval ten můj rohatej tanečník? Káča! Už jo, a má namířeno rovnou sem. Hruza, kde jsi pro mě? Kam se mám před ní tento schovat? No proč by se schovával? Tamhle si přirychtuj na cestu milost pána. No, dej pokoj s dětkem, radši mi poradí, jak se zachránit před káčou. Tak to vem komínem, bambulo. Kam se poděl? Ale domluvili jsme se, že na vás dohlídnu. A kdyby něco, zavolám a čert je v cukuletu zpátky. Tak pustíte mě do brány u všech rohatejch, nebo vám ji mám zbourat. On se vrací. Kde pak? Co pak neslyšíš ten povyk dole? Udělám uhni drábe, nebo ti srovnám figuru, že tě ani milost pán nepozná. A pro pána, ona je tu doopravdy, Káča. Teď teprve začne tanec. To abych ji šel radši naproti. Přede mnou schoval Kubíčku. Ale měl jsem nějaký řízení s milost pánem. A teďka tě čeká pořízení se mnou. Myslíš si, že bude stejně lehký jako s čertem? Však ty dobře víš, že všecko bylo jenom tobě na truc. Ale za to, co jsi ty stropil mě, takhle z tebe vytřesu taškářskou duši. Káčenko, nesmíš hned moc od podlahy. Vždyť já jsem vlastně šel zjednat pro nás kapelu. Ani slovo ti nevěřím, si šizuňk a lhář. Hnedka ji uslyšíš? Milost pane, dejte nám honem zahrát, když všecko tak dobře dopadlo. Co dobře dopadlo? Hodil jsi mě do rybníka. Abys trochu spláchla pekelnej čout, nic si mi nevonila. Vyškrábu ti oči. Do čeho se pak budeš koukat, až ti zaspívám tu naši? Přerazím tě koštětem. A do nejdelší smrti si se mnou nezatancuješ. Tak co, moje milá Káčo, budeme se ještě hádat, trucovat. Či dokonce se prát. Nebo tě mám vzít takhle kolem pasu. A ty mi dáš pěkně líčko k líčku. Jakubku. Jakube. Ty jeden Kubo. Ale to si pamatuj. Tancovat budem až do bílýho rána.